Čau lidi, tady Matěj a už brzo se dozvíme výherce týhletý krásný Shengshou 6x6. Tak, a jak to uděláme? Takže udělal jsem si takhle krásný Excel, kde jsou všechny jména. Kontroloval jsem to tak, že by to měly být vážně všechny. Dohromady 89 soutěžních komentářů. Někteří lidi napsali víc, i když neměli, takže jsem jim započítal jeden koment, byl jsem hodnej. A každému jsem přiřadil takhle jedno hezký číslo. A teďka, co uděláme, je to, že půjdeme na random.org. Dohromady teda 89, teda 88. Takže 88. A jdeme na to. Takže 3, 2, 1, teď. A je to číslo 67. Už se nemůžu dočkat, až zjistím, kdo to je. Takže Pepa 489. Takže jestli se na to díváš, tak pošli zprávu s adresou a nějak se domluvíme. Nebo jestli to mám předat na nějakých závodech. Prostě se domluvíme a uděláme to, že třeba když neodpoví do týdne, a třeba tak uděláme znova losování. Ale první výherce je Pepa 489. Tenhle uživatel napsal komentář: už mám i 2x2x2 a 3x3x3, takže 2x3 je 6, 2x3 je 6, 2x3 je 6. Kdy se mě ta 6x6x6 udělal do sbírky a mohl bych se naučit něco složitějšího. Takže to je k tomu. Jinak bych vám chtěl poděkovat moc za všechny krásné komentáře, které jste tam psali. Možná bych mohl udělat nějaký samostatný video, kde budu jenom číst. A mějte se hezky a ahoj o víkendu na závodech.